znamená čtvrteční vernisáž, která se uskuteční od 17 hodin ve výstavní síni Chrudim. A na této výstavě se představí skupina The Prague Stakist, která je od odnoží mezinárodního se skupení vlastně stakistického sdružení, které bylo založeno v Anglii a v dnešní době má už 209 skupin v 48 zemích, takže je to opravdu velké mezinárodní hnutí. A tato skupina je pověstná tím, že svoje umění zakládá na řemeslných dovednostech, především v rámci malby a také trošku na konfrontaci s konceptuálním uměním, se současným konceptem. Takže na vernisáži proběhne v tomto duchu performance, včetně tomboly, a co přesně bude její náplní, to by mělo zůstat překvapením do posledního okamžiku, ale to, co můžu prozradit, je určitě to, že se u toho budete bavit. Výstava roku 2011 právě přehlídka stakistické české skupiny a po ní bude následovat výstava dvou autorů, Petra Holub a Karla Jirjeho. Jejich díla se právě díky Chrudimi a výzvě Chrudimi protnou. Karel Jirje je malíř a Petr Holub je sochař. A oni vzájemně vlastně vytvoří díla, která budou reflektovat sochařsky Jirjeho malbu a malířsky Holubovu sochařskou tvorbu. A to bude věc, která bude poprvé k vidění vlastně vůbec v Chrudimi a ještě nebyla prezentovaná nikdy jinde v České republice. Takže to bude určitě zajímavé, jak dokáže sochař s výtvarníkem, s malířem spolupracovat. No a další výstavy budou zaměřené na cenzurované umění. Na výstavě Září se představí trojice autorů, kteří byli už několikrát vyhozeni z různých výstavních síní, protože jejich umění to vzbuzuje protest a proto celá ta výstava má název i cenzurované umění. A závěr roku bude patřit sochařskému ateliéru z Fakulty výtvarných umění v Brně. Takže na ní přivítáme Tomáše Metka, který je asistentem tohoto ateliéru a jednoho jeho studenta.